Opakovaně tvrdím, že stíhačky F-35, které mají být dodány komplet v roce 2035, to znamená za 11 let a celkově nás výjdou na 320 miliard, nepotřebujeme. No a představte si, že jsem objevil článek z června roku 2023, který určitě paní ministrině Černochová nečetla. Titulek Budete útočit na Moskvu nebo bránit svoje nebe? Otázka. Jak švédský výrobci Gripenu soupeří s americkou konkurencí? A to vyšlo v čase, kdy ještě paní ministrině ten prodražený kontrakt nepodepsala. A co se tady píše? Že v továrně koncernu Saab v městě, švédském městě Linköping se vyvíjí nová generace evropských bojových letadel. Nová generace. To byl hlavní argument, proč kupujeme ty drahé, sice jsou hezké, F-35, ale jsou zbytečné. A ten nový model od Sábu, ty Gripeny, si zatím objednalo Švédsko a Brazílie. A mohlo by to dostat i Česko, ale evidentně my jsme nechtěli. No a tady mluví pan Jussi Halmetoja, bývalý švédský armádní letec a nyní zkuševní pilot Sábu. A říká, že je přesvědčen, že tyto letadla můžou plnit úkoly, které potřebujeme, aby nás ochránili. Jaká je výhoda Gripenu? No, podle statistik Sábu dostupnost v případě české armády je 93 času a v průměru ostatních je to jenom 80 Ale v případě F-35 uvedla agentura Bloomberg v březnu, že kvůli problému s motorem je dostupnost strojů F-35 v americkém letectvu jen 53%. Proto i Poláci si kromě F-35, který se píše, to říká analytik Marek Šverčinský z Politika Insight, že F-35 jsou ty diamantová hlavice, zajišťující průzkum a první útok na protivníka. No, takže co říká Halme, to já potom se ptá, že ano, F-35 má technologii Stealth, to Gripen nemá, ale otázka z ní, je reálné, že budete útočit a třeba bombardovat Moskvu, nebo to provede někdo jiný, nebo spíš potřebujete chránit svůj vzdušný prostor? Klade řečnickou otázku a jasně kam míří. No a já dodávám, že ty gripeny máme od roku 2005, takže příští rok to bude 20 let, ještě budeme potřebovat 10 let, takže celkově 30 let. No, a zatím platíme do roku 2027 1,7 miliardy za všechno. Ano, je to méně letadel, ale je v tom i modernizace, i víc svých pilotů, všechno. A v čase, kdy vláda říká, že nemá peníze, pro kuchařky, ani uklízečky, ani pro nikoho, ani pro důchodce je to absolutně nezodpovědný a nepotřebný nákup. A stojím si za tím a jsou tady jasné argumenty na stole.